Realita a fikce. Kde je ta hranice? Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází Jonathan Frakes. Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné. Kde skutečnost na sebe bere podobu iluze. A kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Myslíte, že vidíte všechno správně? Tak třeba tady ta kresba muže z profilu. Je to čestný člověk? Má to napsané ve tváři, lhář. Teď vás čeká dalších 5 příběhů. Pokuste se přijít na to, které jsou pravdivé. Na konci pořadu vám jako vždy všechno prozradíme. Od této chvíle buďte velice opatrní, protože z toho, který vám říká pravdu, se může vyklubat lhář. Nevinen, pokud není prokázán opak. Na této zásadě je založen celý náš systém soudnictví. Přesto se stává, že to někteří lidé zákona v boji proti zločinnosti ostatním upírají. Takovým policistou byl Craig Hoffman a jeho filozofie, když vás sebrali, musel jste něco provést. Byl odhodlán získat přiznání ke každému zločinu, který vyšetřoval. Bez ohledu na to, jaké praktiky použije. Stěna. Bylo úterý 5 hodin odpoledne, když znovu přivedli Simse. Policejní rutina. Jenže tentokrát to všechno skončilo úplně jinak. Vida, koho to tu máme. Strážníku Sensi. Hleďte a učte se. No tak Simsi. Chci mluvit o ozbrojené loupeži včera večer na 45. Ty o tom ale určitě nic nevíš, co? Ty o tom nic nevíš, co? Jistě je to, že jsme tě zbalili jen blok odtamtud, co jen pár minut po loupeži ještě neznamená, že v tom máš prsty, co? A to, že máme i svědka, který poznal právě tebe, to taky neznamená, že bys spáchal nějaký zločin. Chci právníka. Ale Simsi, přece nepotřebuješ právníka, jen si povídáme. Vždyť my si nemyslíme, že jsi to udělal, že máš rejstřík na míle dlouhý a že jsme tě tu měli už tolikrát, že si tady známe jak falešnej pětník a za chvíli to tady po tobě pojmenujou. Taky neznamená, že jsi tam byl? Dík čertu. Strážníku Senci, upravte prosím podezřelému pouta. Zřejmě si budeme muset popovídat někde v soukromí. Řekni mu, co chce slyšet, i kdybys to pak musel odvolat. To zrovna. Nezahrávej si, tohle není hra na dobrýho a špatného poldu. Strážníku Senci, připoutejte ho a jděte. Craigu, co kdybych s ním ještě promluvil? Vypadni. Simsi. Doznání dělá dobře duši. Mysli na mě jako na kněze. Nejsem katolík. Neměl jsem s tou loupeží nic společného. Poslední šance. Co teď? Políbíte mě? Jasně. Připrav se zaspívat. Ale nejdřív si zatancujeme. Stačilo!
potřebuje doktora. Až se přizná, tak ho dostane. McCarthy! McCarthy, pojď sem a pomoz Sensovi odvést toho pacholka do cely. Hej, Simsi. Pověz, až budeš připravený zpívat. Já to neudělal. Tentokrát jsem to fakt nebyl já. Policejní práce skončila. Teď bylo na údržbářích, aby vyčistili zeď. Můžeš se mnou mluvit. Myslej na mě, jako na kněze. Víš, doznání dělá dobře duši. McCarthy! No? Tohle mělo už dávno zmizet. Řekni uklízečům, že se podíváme na jejich povolení k pobytu, když se takhle flákají. Zkoušeli to vyčistit, ale nejde to. Tak to nech vymalovat. Ano, pane. Tak, kde jsme skončili? Strážníku! Pořád to prosvítá. No tak to třeba umítněte, mám to snad udělat já. Ha? Něco s tím udělejte. Abych měl jasno. Feťácký nádobíčko a váhy, co jsme našli včera u tebe doma, ty nejsou tvoje, co? Hoffmane, nerad rušíme Majdán, ale musíme ho znovu vyfotit. Film byl špatný. Odvést. Slyšel jsi o Simsovi? Co? Nedávno jsme ho tady měli. Ta loupež. Ten, co se mu spustila červená? Jo. Nějakýmu vazounovi v cele se nelíbilo, jak na něj koukal. Rozbil mu hlavu. Je po něm. Tak to se musí tomu vazounovi nechat. Udělal aspoň něco, co zákon nemohl. Zbavil nás toho bastarda. Vyšetřovatelé pak rekonstruovali, co se dělo dál. Nějak se stalo, že se Hoffman ocitl zamčený v této místnosti. Pak ho muselo něco strašlivě vyděsit, protože nervová soustava Craiga Hoffmana, mimořádně fyzicky zdatného policisty, utrpěla té noci smrtelný traumatický šok. Hoffmanovo tělo našli ráno. Oficiální zpráva uváděla srdeční selhání, ale nikdo nedokázal vysvětlit, odkud se na jeho hrdle vzaly otisky prstů, jako by ho někdo uškrtil. O několik týdnů později se k té ozbrojené loupeži doznal pravý pachatel a Sim se tak očistil. Krvavý otisk se pak už nikdy neobjevil. Jaké je pravdivé vysvětlení? Byl ten otisk na stěně zprávou od nevinného člověka? A nebo to byl snad jenom nějaký přelud způsobený špatnou omítkou na zdi samotné? A pokud ano, proč se znovu objevil i na nové omítce? A co ta divná smrt Craiga Hoffmana? Jestli to byl infarkt, proč měl na krku stopy poškrcení? Uškrtil se snad nechtěně sám, když lapal po vzduchu? Nebo šlo o nějakou pomstu ze záhrobí? Je příběh pravdivý? Nebo je to jen otisk scénaristovy ruky? To se dozvíte na konci našeho pořadu. A teď věřte, nevěřte. Následuje podivný zvuk, který straší ve školní učebně. Existuje nějaký nepříjemnější zvuk než skřípění křídy na tabuli? Všichni si pamatujeme na učitele, kteří ani po letech učení nedokázali psát bez skřípění, i na studenty, kteří tak týrali zbytek třídy. Ale v našem příběhu je na té tabuli něco velmi neobvyklého.
Zvuky, které vydává, jsou mnohem hlasitější než ten normální nepříjemný skřípot. Znějí, jako by přicházeli až ze samotného pekla. Co si proved, mazánku, ha? Zapomněl jsi jít do sboru? Studovala jsem s vyznamenáním a nemohla jsem uvěřit, že mám skutečně zůstat po škole. Ta škola byla vždycky zvláštní, ale události, které se odehrály ten den, všechno předčily. Co si proved, šprtoune? Padělal jsem podpis, abych se ulil z těláku. Páni, úplnej desperádo. Třeba všichni nechtějí klesnout na tvou úroveň zločinnosti. Vážně? Já jo. A co ty, vážená? Proč tu sedíš s náma darebákama? Jsem dobrá v matice. Nechala jsem svou kámošku opisovat. Jo, dobře, pohoda, fajn. Hele, náš dobrý kámoš, pan Membles. Hej, pane Membles! Hej, vy! Vždyť je hluchoněmej. Hej, pane Membles! To není vtipný. Co? Nic jsem neudělal. Nech toho, Marley. Kvůli něčemu takovýmu jsme po škole. Sedni si a nech obejt. Hej, co to říkal? Že prý jsi neškodný, ale podle mě seš pěknej pitomec. Ještě nikdy mi čas neubíhal tak pomalu, jako to odpoledne. Nudila jsem se k smrti, ale když se podívám zpět, možná ta nuda nebyla tak zlá. Tahle škola štve. Budeme mít kvůli tobě zase malér, až se paní Sojerová vrátí. Pane bože, co to bylo? Nevím. Odtamtud to nejde. Odkud se ozval ten výkřik? Já nevím. Napiš něco. Co blbneš? Tak dělej. Přichází to z té tabule. To není možný. Co se to děje? Někdo má potíže a volá o pomoc. Ale kde ten člověk je? Dej sem tu křídu. Jdeme za tím křikem. Jeden by tu měl počkat, až se vrátí paní Sojerová. Jo. Dobře, zůstaň tu. Ale pořád čmárej po tabuli. Jdeme, na co čekáte? Takže jsme vyrazili po stopě výkřiků a doufali jsme, že nás to zavede ke zdroji. Nevěděli jsme, proč se to děje. Věděli jsme jen, že to slyšíme. Tak dost. Přísám, že se už nikdy neuleju. Tudy. Jo. Fakt úlet. Co to je? Nevím, jako když někdo sténá. Jde to odtamtud. To je fakt. Tak jdi první. Je zamčeno. Odkud to přichází?
tady to není. Tamhle! Kde? Bacha! Pane, pojďte mi pomoct! Pane bože! Jo, a teď to zdvihni! Co se stalo? Dělej! Bacha! Dobře, držím ho! Dobrý, ještě kousek! Je zraněný! Dobrý. Dobrý. Musí z toho kouzet! Pane bože, pomozme mu! Držíš ho? Jo, mamo. Opatrně. Dobrý, jdeme, tak dobrý. A teď pozor. Opatrně, pozor. Dobrý, pomalu. Tamhle. Posadíme ho, ale pozor. Kedu opatrně, opatrně. Opatrně, tak? Tak. Jste v pořádku? Rozumíte mi? No. Bude to dobrý. Co říká? Oběma vám moc děkuje. To nic. Hlavně, že jste v pořádku. Já omlouvám se. Dobře? Může to být pravda? Mohly výkřiky zoufalého muže skutečně přicházet přes tabuli? A nebo si žáci jen představovali, že právě tabule ty zvuky přenáší a nepřicházely ty výkřiky spíš z ventilace? Jenže ten muž byl přece hluchoněmý, jak tedy mohl křičet? Rozhodnout, zda je tento příběh vymyšlený, není nic lehkého. Ale to je váš úkol. Na konci pořadu vám to prozradí. A teď nás čeká výlet do lesa, který vzal nečekaný obrat. Bude tento příběh pravdivý? Kolik už jste četli zpráv o tom, jak je stres nebezpečný? Hodně, že? Z boje proti stresu se stal celý průmysl. Dělejte tohle, poslouchejte tamto. To všechno vám má pomáhat zbavovat se stavu, který přijímá na svědomí všechno. Vysoký tlak i škytavku. Diane Lernerová si připadala unavená a nervózní a tak se rozhodla najít si místo, kde by mohla v klidu odpočívat a znovu radovat ze světa. Ale je takové místo. Diane to brzy zjistí. Únik. Rosy, to jsem já. Diane si vzala volno poprvé od chvíle, co nastoupila do práce. Ale i na cestě do hor neustále telefonovala do kanceláře. To je nádhera. Takže na mém stole je... To počká, Diane, až se vrátíš. Ne, nepočká. Chci, abys to... Bereš si dovolenou poprvé za 2 roky, přestaň jančit, Diane. Poslyš, spočítala jsem nové údaje pro Dramis. Vezmi si tu kalkulaci a znovu se zaměř na řádek 30. Diane, my to tu bez tebe přežijeme, aspoň chvilku. Slibuju, že ten účet nedám nikomu jinému. Neboj se, a už to polož, s Bohem. Rosy! No tak, Rosy, nezavěšuj, myslím to vážně. Udělej těch pár věcí a budu ti do smrti vděčná, ano? Dobře, ještě se ozvu. Užij si víkend. Bezpečná jízda nebyla zrovna silná stránka Diane Lernerové. Ale nějak se jí přece jen podařilo dorazit do svého vysněného útočiště. Chata v kopcích byla přesně taková, jak si představovala. Klíč ležel tam, kde měl být, a výhled byl tím pravým lékem, který Diane potřebovala, aby se zbavila napětí, které v poslední době cítila. Vnitřek chaty voněl po borovém dřevě a vybavení bylo dokonalé. Když Diane hledala klid a mír, tak tady v lesích to bylo pravé místo. Vlastně tu bylo takové ticho, až to skoro děsilo. Bože, nikoho jsem tady nečekala. Já jsem Jamesová. Jistě, no ovšem. Mluvila jsem s vámi po telefonu. Ano. Omlouvám se. Mrzí mě, že jsem vás vyděsila. Ale ne, to ne. Já jsem jenom vynervovaná a... Proč? Málem jsem se cestou vybourala. Jela jsem a byl tam takový obrovský balvan a ten vyčníval do cesty. Trhla jsem volantem a... No. A málem jsem na dovolenou nedojela. Hlavně, že jste dorazila celá, zrovna jsem uklízela.
Bylo to tady nějakou dobu zavřené. Oh, je tu nádherně, jen se podívejte. Je tady opravdu moc pěkně. Jsem moc ráda, že se vám tu líbí. Doufám, že se tu budete cítit příjemně. A určitě. Já jen mám moc práce a potřebuju místo, kde bych se mohla soustředit. I o dovolené? Jak myslíte? Ložnice a koupelna jsou nahoře. Tamhle je kuchyně a cestou jste asi jela kolem Osgoodova obchodu. Jo. Dělají tam zmrzlinu. Musíte ochutnat jejich pistáciovou. Tak, nechám vás o samotě. Máte práci. Díky. A kde je nejbližší soused? To jsem asi já. Když to vezmete přímo přes les, jsem asi míli na východ. Moje číslo máte, kdyby něco, tak zavolejte. Brzy se na vás přijdu podívat. Dobře. A nechám vám na verandě místní noviny. Tak to je asi všechno. Děkuju. Ať se vám tu líbí. Díky. Sbohem. Sbohem. Jo, fajn. Jo. Druhý den brzy ráno zaslechla Diane nějaké hlasy. Nejdřív ty zvuky ignorovala. Musí to být zřejmě vítr ve větvích. Ale pak se začaly ozývat znovu. Děti, promiňte. Haló, promiňte, děti, haló, děti, promiňte, no tak, haló, děti. Dobře, no tak, posloucháte mě? Haló. A najednou byli pryč a bylo zase ticho. Mimochodem, paní Jamesová, znáte ty děti, co tady někde poblíž žijí? Tady v okolí žádné děti nežijou. Lidi, co žijou poblíž, mají děti, ale ty už vyrostly a odstěhovali se. Vážně? Ale tady si hrála okolo domu skupinka dětí a dělala spoustu hluku. Určitě děti? Mhm. Jste v pořádku, má drahá? Ano, jsem. Je mi fajn. Jen musím dodělat tuhle práci. A oni se už stejně asi nevrátí. Dík, že jste zavolala, paní Jamesová. Sbohem. Sbohem. Hej, už jsem vám říkala, abyste si tu nehráli. To stačilo. Hej, já nežertuju. Proč pořád hrajete tuhletu hru? Běžte domů. Pojď s námi. Ne. Jen pojď. Hej, už toho mám dost. Chci, abyste všichni šli domů. No tak vypadněte! Je čas. Zmizte! Pojď s námi! Klid a mír lesa byl už na dobro pryč. Ale druhý den se na to Diane dívala už jinak. Jsi připravená? Na co? Teď víš. Ne, to nevím. Je čas. Čas na co? Na tohle? Žena ze Seattlu zahynula při havárii. Diane!
auto Diane Lernerové narazilo na velký balvan. Podívejme se na ty noviny. Ve stejný den zahynulo při jiné nehodě 6 dětí. Byla žena, kterou tehdy paní Jamesová potkala, jen duch Diane Lernerové? Stala se Diane doopravdy jedním z lesních přízraků, dala se k duchům dětí, které zahynuli při havárii? A nebo měla paní Jamesová v rozrušení nějaké vidiny? A představovala si, že Diane zmizela. Je možné, že Diane zklamal její ráj a odjela, aniž by něco řekla paní Jamesové. Ale co ten článek v místních novinách? Dokážeme odhalit pravdu? Nebo že bychom už pro stromy neviděli ani les? Na konci pořadu zjistíme, zda je tento příběh pravdivý. A teď následuje návštěva u místního lékárníka, která mohla skončit osudově. Pro nás, kteří patříme ke starší generaci, bývala lékárna kouzelným místem. Dali jste muži za pultem nečitelný recept a výměnou jste dostali lék nebo lahvičku s pilulkami. Ty léky vám vždycky pomohly. A nejkouzelnější možná bylo to, že vás znal. Everett Spencer stělesňoval ty dávné časy, kdy k vám lékárník přistupoval osobně. Jenže i na něj začínala dotírat moderní doba jako nějaký virus. A on neměl žádný recept na uzdravení. Everett Spencer byl pro svého vnuka vždycky vzorem. Proto se Martin stal také lékárníkem. Za starých časů byl Everett rychlý, energický a držel krok s nejnovějšími trendy. Recept. Ale dnes už je pomalý a netouží po novotách. Jen připíchne předpis na nástěnku a vypíše štítek, ale jeho mladý pomocník, vnuk Martin, to měl všechno změnit. A je to, dědo. Rodinný podnik. No, to ti teda řeknu, jsem na tebe opravdu moc hrdý. Jako první přišla stálá zákaznice, která sem chodila už když byl Martin malý. Ruth, jak pak se dneska vede? Ale jde to. Pamatuješ na mého vnuka Martina? Ale jistě. Martin je taky lékárník. Bude teď pracovat se mnou. Rád vás vidím, paní Faltnová. Martine, mohl bys přinést léky paní Faltnové? Ještě. To je pěkné, že máš u sebe vnuka. A navíc, že tu s tebou dokonce pracuje. Tohle je slavný den. Dědo? Ano, to je ono. Není tam název léku. Však my víme, co na co, viď, Ruth? Budeš si dnes psát ještě něco? Ne, ne, tohle mi stačí. Tak se zase zastav. Dobře, s Bohem. Dědo? Jaký to byl lék? Ty pilulky už Ruth bere dobrých 20 let. Jenže tam není název léku. Co když zapomene a začne ty léky míchat? Mělo by tam být napsáno, co to je, pokud to není jenom glukóza. Přesně tak. A proč jí dáváš pilulky, které nemají léčebný účinek? Ona si myslí, že mají. Dobře, dědo, jsme na Prahu 21. století. Dneska už se placebo předepisuje jenom lidem jako... Třeba jako paní Faltnová. A navíc, ona na ně přísahá. Cítí se potom mnohem líp. Dědo, ty ještě vypisuješ štítky na tom starém psacím stroji? Teď už mají všichni počítače. Všichni kromě mě. Nemám zapotřebí učit se něco tak složitého. Je to lehké, naučím tě to. Strojnásobilo by nám to obrat. Doktoři by nám mohli rovnou e-mailovat a mohli bychom taky soupeřit s konkurencí. Mně se to líbí, že jsem v kontaktu s lidmi. Rád si povídám s doktory. Ale teď si s nimi budeš moci povídat o golfu a ne o předpisech. Nepřesvědčíš mě, že je technologie důležitější než lidské vztahy. Hned jsem u vás. To jsem já. A je to tu spojení do 21. století. Já vím, že z toho neskáčeš radostí, ale tohle je tak snadné, dědo. Všechno, co potřebujeme, už je tam nahrané. My to jenom zapojíme. Mám to připravené. Tak, s tímhle by člověk mohl jet i na safari do Afriky. No to jsem příliš starý. Ne, když ho můžeš podniknout ze svého křesla. Musím poslat tyhle dopisy. Paní Samuelsová si sem přijde vyzvednout léky 10 miligramů Equicetu. Tady je její předpis.
Dám ho sem na nástěn. Doktor S.L. Hampton? Ano. Volal jsem mu včera a dal jsem mu naši e-mailovou adresu. Vsadím se, že ten předpis e-mailovali. Hned se vrátím. Postarám se o paní Samuelsovou. Martin cítil, že se dědeček zlobí, ale domníval se, že mu časem za všechno poděkuje. Hned jsem u vás. Na tuhle zákaznici Martin nikdy nezapomene. Přejete si? Jdu si vyzvednout léky. Harriet Samuelsová. A jistě, paní Samuelsová. Bude to za minutku. Martin šel k nástěnce, kam Everett připevnil recept paní Samuelsové, ale ten byl pryč. Víte, já pospíchám. Ano, paní. Doktor Hampton, 10 miligramů ekvicetu. Zrovna jsem to chtěl vyplnit. Nějaký problém? Ale ne. Já jenom si potřebuju ten váš recept ověřit v počítači. Máme spojení s ordinací doktora Hemptna, takže to bude za minutku. Tohle byla první zkouška Martinova moderního přístupu, ale z nějakého důvodu se předpis ne a ne no objevit. Říkala jsem, že velice spěchám. Ano, paní, hned to bude. Dobrý den, paní Samuelsová. O, dobrý den, Everette. Třeba mi pomůžete, spěchám a s mým receptem jsou zřejmě nějaké potíže. Hned se o to postarám. Omlouvám se za to zdržení. Děkuji, Everette. Máš ten předpis? Na nástěnce není, nemohl jsem ho najít. Volal jsi doktorovi? Snažil jsem se to vytáhnout z počítače. Vím, že jsi říkal, že je to 10 miligramů ekvicetu. Caroline, tady Everett Spencer. Založil jsem někam předpis Harriet Samuelsové. Můžete mi dát na okamžik doktora? Esele, promiň, že tě obtěžuji. Podařilo se mi někam založit předpis Harriet Samuelsové. Vím, že je to na ekvicet 10 miligramů, ale já... 1 miligram? Díky bohu, že jsem ti zavolal. Jistě. S bohem. Pane bože, dědo, 10 miligramů by jí zabilo. Určitě tam ale stálo 10 miligramů. Hned jsem u vás, paní Samuelsová. Vyplníš to za mě, prosím. Everett se šel znovu podívat na nástěnku. Martine? Neříkal jsi, že tu ten předpis není? Ochraňoval dobrý duch Spencerovu lékárnu? Jestli založili ten osudný předpis, jak se zase objevil na nástěnce? Našel ho snad Everettův vnuk Martin a bylo mu jenom trapné říkat to dědečkovi? Ale jak mohl tak najednou zmizet? Možná, že tu lékárnu hlídal jen nějaký anděl strážný. Připadá vám, že je tenhle příběh pravdivý? Nebo nám to nespolknete? To zjistíte na konci pořadu. A teď uvidíte děsivý příběh o letním táboře. U většiny z nás evokuje letní tábor vzpomínky na čerstvý vzduch, hry na slunci a lumpárny za tmy. Pro některé děti znamená letní tábor něco jiného. Byla to osamělost, stesk po domově a malí trapiči. Náš Anthony Shaw toužil po šťastném a bezstarostném létě. Všichni věděli, že je jiný. Ale jak se ukázalo, byl výjimečný. Letní tábor. Nikdy jsem netoužil jet na tábor. Stejně jsem si tam jenom četl. A to jsem mohl dělat klidně i doma. Měl jsem rád lištivé dny, protože pak jsme měli volno a já se mohl ponořit do četby. Nemínil jsem dělat potíže. Jen jsem chtěl mít svatý klid. Nechápal jsem, proč mě nemohou ostatní nechat na pokoji. Obzvlášť Marty a Derin. Nebuď labuď, to jsem já. Nech mě laskavě na pokoji. Potřebuju pomoct. Pomůžeš mi? A s čím? Musím najít Derina. Nikde jsem ho neviděl.
Marty, už jsem unavenej. Hledáme ho už hodinu. Já vím, už mám taky hlad. Aspoň, že už neprší. Slyšel jsi to? Jo. Podívám se do stanu. Mrkně do skladiště. Ketchup? Vy jste ale volové. To nebylo vtipný. Co se to tu děje? Nic. Jen trochu blbnem. Kdo to křičel? Znělo to, jako by někoho vraždili. Jo. Jo. Anthony, odchod. Vy dva šašci se mnou. Sednout. Vy jste se snad zbláznili, kluci, nebo co? To byl vtip. Nic se nestalo. Ale stalo. Už ho nechte na pokoji. To byla fakt cíla. Měl jsi ho vidět. Málem si nadělal do gatí. Nechte toho. Je to bezva kluk. Jenom je jiný. Takže se ho snažte trochu chápat, ano? Jak by se vám líbilo, kdyby to dělal vám? Jenže nedělá. Je to debil. A přestaň mu nadávat, rozumíš? No jo. Marty? Dobře. No jo. Zbuď se, člověče, musíme něco jíst. Hele, sledujte, sledujte. Budíček, Anthony, vstáváme. Čeká tě další krásný den v táboře u malýho medvěda. Jen to na nás hraje. Dělej, Anthony, zbuďte. Prýmá zase pršet, takže pohyb a oblékat. Podívej se na Anthonyho, je nějakej divnej. Hej, Anthony, dneska budeme jezdit na kánojích, vstávej. Kde je Marty a Derin? Já nic nevím. Celý ráno jsem je neviděl. Opravdu. Já je taky neviděl. Puls mu letí jako zběsilý. Je ti dobře? Zdál se mi sen. To je zvláštní. Víš, jak občas ve snu něco uděláš a nevíš proč. Mně se zdálo, že jsem vstal a utíkal směrem do lesu. Věděl jsem, že někdo potřebuje pomoc a že jsem jediný, kdo tam je. Všichni v táboře ještě spali, když jsme odcházeli. Tak pojď. Pojď, dělej. To je vlk. Velký nenažraný vlk. Pomoc. Pomoc, ne. Hodnej. Hodnej, no tak. Zůstaň. Kluci, ticho. Co ty tady děláš? No tak, vlčku. Buďte zticha. Neházej mu to, skočí na tebe. Dobře, běžte pomalu dolů z kopce. Hlavně neutíkejte. Ani na mě nezavrčel nic. Jen na mě koukal. Jak se sem dostal? Byli jsme teď v lese s Anthonym. On byl ale pořád tady. Byli jsme v lese a málem nás napadl vlk. Byl celý od krve. A Anthony nás zachránil. Dostal nás odtamtud. Stalo se to teď? To není možné. Anthony je pořád tady. To jsou ty sušenky. To dával tomu vlkovi. Tak co to bylo za divný sen?
Jak mohl Anthony spát na lehátku a zároveň jít s těmi chlapci do lesa? A pokud ale v lese nebyl, kdo zachránil Martyho a Derina? Představovali si jen vyděšení kluci, že je s nimi i Anthony? Ale vysvětlíte ty čokoládové sušenky? Taky si je představovali? Vyskytoval se Anthony na dvou místech zároveň? Nebo to je jen příběh k vyprávění při táboráku? Za chvíli uvidíte, které z našich příběhů byly pravdivé a které ne. Byly všechny vymyšlené. Teď se podíváme, jak jste hádali a které příběhy jste považovali za pravdivé. První byl o policistovi, který chtěl mít čistou zeď. Nebo svědomí? Dívejte se. Řekni mu, co chce slyšet, i kdybys to pak musel odvolat. To zrovna. Neblázni, tohle není hra na dobrýho a špatného poldu. Strážníku, senci, připoutejte ho a jděte. Craigu, co kdybych si ještě promluvil a... Vypadni. Pokud jste soudili, že to byl pravdivý příběh, ano, to se stalo. A co ty děsivé zvuky, které jakoby vycházely z jedné obyčejné školní tabule? Co myslíte? No tak dost. Přísám, že už se nikdy neuleju. Tudy. Jo. Příběh o škole, ve které se ozývaly výkřiky, byl natočen podle skutečnosti. Fakticky. Další příběh byl o ženě, která vyměnila pracovní stres za nepen na zemi. Promiňte. Haló, promiňte, děti. Hej, děti, haló, no tak promiňte. Haló. Dobře, no tak. Posloucháte mě? Zněl vám snad příběh o zahradě andělů pravdivě? Bohužel, jen fikce. A co jste říkali tomu mizejícímu předpisu? Myslíte, že se to mohlo stát? Založil jsem někam předpis Harriet Samuelsové. Vím, že je to na Equicet 10 miligramů, ale já... 1 miligram? No, díky bohu, že jsem ti zavolal. Jistě, jistě. S Bohem. Pane bože, dědo, 10 miligramů by jí zabilo. Příběh o tajemné síle chránící lékárnu byl podle skutečné události. Jste pro? A nakonec příběh z tábora o chlapci, který byl údajně na dvou místech zároveň. Co myslíte? Běžte za mnou pomalu dolů. Hlavně neutíkejte. Ani na mě nezavrčel, nic. Jen na mě koukal. Jak se sem dostal? Výplod scénáristovy představivosti? Ne. Inspirovali jsme se skutečností. Tak jak jste dnes uspěli? Dokázali jste odlišit skutečnost od fantazie? A jak bizarní musí být skutečnost, než překročí hranici neuvěřitelnosti? Naschledanou příště. Čekají vás další příběhy. Věřte, nevěřte. V českém znění Jiří Plachý, Jan Wagner, Daniela Bartáková, Helena Němcová, Vlaďka Včelná, Jana Mařasová, Marcel Vašenka, Jaroslav Kaňkovský, Jiří Zavřel, Jana Altmanová, Filip Švarc, Karel Richter a další. Překlad Zbyněk Ryba. Zvuk Michal Beringer. Produkce Jana Prášilová a Ivana Prejdová. Úprava a režie Jitka Kučerová.
České znění připravila produkce AS. Vyrobila Prima Plus AS, televize Prima 1999.